Yokum yok ki. Oki toki. Se va a sellar el germ. A su cero. Du pita y tu. Sherikon. Sherikon. Basta y tu trompeto. Bude dobrý. Úplně voní, prostě ty pomaly budou dobrý. Prostě tím přes ten plast uvím. No. Já to mám pak tady tento salát lajský. Já to si těším nejvíc. To je dobrý. Pak tady mám tenhle Rax, to je přesní dávka. Rax. Tak on se jako... Dobro to nebude Rax. A tady jdem zchybaný polystyren. A to bude myslím všechno. Když se mám doktora vytále. To asi nebudu pít, protože uvidím, jak se to mi vejde. Takže jdeme na věd. Tak je zafutím salát. Dobrý. Lesklý salátky. Takže pohodička jazz. Ojej. Dobré. Mazecký dobrý. To je dobrý a vynikající. Ta šuntička je tam vynikající, ne? To je mazecké. Dobrutka. Dobrý kajíc malé. Je. Vlaský salát není víc, ne? Tady ten sladký baný polystyren. A česně dobrý. Kuřice má vždycky... No. Tady to zase vlastně šádu, to je kdyby. To je. Tady je křupky. Dvě krupky, no. Dobrý, to je vynikající. Tady, tady, tady. Pip, pip. Je to super jasný. Je to hodně jasný. Dneska jsem ráno vstával a myslel jsem na kamarády ze školy, bude ze starý. Jak jsem s ním probíral, když úplně kůky dům.
A ty kluky dum-dum. Velký bal. Když dokážu šet jako kluky, tak se kluka napiluje. Nařízne. To je pak stříže, že to čiští ten cíl. Dobře, nebo pak rozstříští, takže díky tomu dělá větší rozsah poškození. Kluka dum-dum. Kluky dum-dum. A probíhá už teráno. Tak si píšu ty všechny poznámky na Facebook, tak tam si píšu všechno možné. Mám tady kolu. Všechny kolu. To je prostě hustý, jo. To je. To jsi šeriko, jo. Cheers. Subscribe. Yeah. Vynikající šerikla. Ty zvolený brudka. Zvolený brudka. No. On se pak oblíkl. A jsem přemýšlel těma kukama. Já jsem se šel vyfotit na zrcadlo nás před vchodem. Jak je zrcadlo říct ven, tak jsem před schodama sáhnu dolů, to mé zrcadlo jsem se vyfotil, mezi dvěma šot a pak jsem jich šel ven na street, tak se nakupovat, s tím mám ty další věci, u nás jsou dneska, u nás jsou teď ty kotoče, u nás to je. Tak ukryt se on. Takže, jak jsem ty... Co točí, jak jsem se koukal, představil. No. A myslím, že jsem u Vany Fontány... To já prostě jsem přemýšlel. No, ty mrny. Ale... Jsem nějaký, říkám. To jsem byl nějak jiný. S dětem jsem chlapil, že jsem se chcel vyvodě. Maminko já. Chlapek kouřil cigáru. A on si říkal, jak mi horko. Ale... Dobrý je, že... Jsem spokojený s nákupem. Pak jsem šel. Dopěl ještě nakoupit, bude jsem schal nějaký dobrý pití, co bych natáčet. A to byla moje teda. A to byla moje teta Monika, teda. A tady potkal jsem s ním bavil, já jsem šel dál. Takže to si padá, že... A mi říká, co mi říká, že potřebuji nakoupit dvě malou hračky s hračkou nebo jak sladkosti s hračkou. A mi říká, že dvě malou, jsem chtěl kupovat, mají zavřeno, tak jsem šel nakoupit do Pery, jsem mi říkal, že se půjde do Pery, že dvě malou. A já jdu, že než by tam vyšel, tak by je zavřeno, to by mě zavřeno. Ale to jsem všechno jako připravený. Co jsem tam kupoval? Je to nadal, ještě nějaké další věci. Super obrázky. Super obrázky.
Já vím, že na to může být jeden. No, dej, jo. Je to za pojíčka. No, se skvělá. Nějaký řek můj mrvídek. No, jo. Sárma, tak jo. No. Hezky ty křupky mají. A ještě líp chudnej. Jsem koupil v Kice v Oblonci nad Nisou. Tady ty křupky. U nás je taky kiká se mají. A... to má zase jiné věci. Je to trochu šedý kolor. No. To pěkně černý celofán. Červený a druhý. Tady na blásku kukurice. A to mi strašně připomíná ty pruhý kamikaze teda. Takže to je hezký, jo. Takže teda jako hezká ta textura. To víš, je to. Tady už nic víc nemám. Tak to je všechno. Jednovky se blíjete. Tady toho víc nemám. Jestli teďka je ten rax. Dobrý, já. Co to jmenuje? Je to zase celý mazat. To je relaxinek. Je to strašně dobrý. Tam mluví tričko z krpu. To je dobrý. To dám tak z trumpetu. Absolutně vůbec jsem se odzírá. Ale bude to zajímavý.